Nevím, tak to vpušnem. Ty seš blbá, dík na to máme skočit. Ježíš, a co teď máme dělat? Ahoj, jsem Maki a vítám na další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady opět si budeme s Vendou nějak v rámci možnosti pomáhat a opět jsme, nebo budeme, tady opět přivázaný k sobě řetězy. Celkem zajímavý řetězy, tady koukám nějaký listový, mi budu mít samozřejmě nejvíc basic, jo. Ale to vůbec jako nevadí. Rovnou se na to vrhnem. No to je, ježiš. To vypadá, kdyby jsme šli na nějaký pokus nebo něco kýho a jak si tam mám sednout? Já nevím, jak si máme propojit, tam to nějak extra není, počkej, tak já tam dám linking with, nevím. Už to udělat ty, mi vůbec nejde. Vůbec nevím, co jako tady budu klikat. Tady to, chápete to? Tam prostě jenom nefungujou prostě ty sedačky a funguje asi jenom snad tahle ta jediná. Dobrý, důležitý, že jsme na to řešili. Dobrý, takže já jsem červená, jsi modrej, takže... Proč jsem spadla? Já si tě můžu přitáhnout. To prosím nedělej už. Ale op, nedělej to, boha můj. Dobře, no, tak jo, tak jdem. Chápete, to člověk chce líst a prostě... Musíme jít naraz, Vendo. Člověk chce líst a hned dělá nějakou hovadinu. Je to teda trošku jiný pro vás, než, nebo pro vás, jiný ten řetěz, než jsme byli předtím zvyklí. Tam ten se trošku natahoval, ale ten očividně je na pevno a má danou dílku a vlastně, když ji překročíte, tak jste v háji. A vlastně by mě zajímalo, jako k čemu je to, když jako si někoho přitáhnete. Možná si když spadnete, logicky. No počkat. A tahej. Jo, to musím tahat, nebo kliknout jenom? No, drž to. Jo. Dobrý. V rámci možnosti tam bylo něco vidět, asi to nebylo tak detailní, pak se možná na to kouknem víc, ale jako lehce jsme tam jako dělali něco s těma rukama, že jsme si jako Vendu opravdu přitáhli, což upřímně... V realitě bych ho rozhodně nepřitáhla. A mě, kdybys ani nechtěla mít. Yeah! Vendo, ty jsi nevšiml, že tam je nějaká... Já jsem si toho všiml, ale já myslel jako, že tam doskočím na nějaký místo, kde to bude ještě v pohodě, víš? Ještě v pohodě, jo, taky jsem čekala, ale očividně ne. Očividně tak to přesně nefungovalo. Nevadím. Dobrý, tady jdeme zase od začátku. Sice jsme se nikam jako moc nedostali, ale to vůbec jako nevadí. Myslím si, že tady není ani hudba. Jo, je tady hudba. Ježišmaky. Proč já ji zase neslyším. Tak může mít hudba, už tam je nějaká divná, takový smyčcové kvarteto takové. Ano, ano, přesně tak. Asi to má být jako slyším. Uklidňující hudba, ale myslím si, že to jako moc nefunguje pak. Maki. Já nevím, mě to nešlo vylíst. Pojď, já si tě přitáhnu. Moc si to, jo. Dobrý, zvládl jsi to. Já to zvládnu. Dobrý, tak ještě jdeme ještě teda jeden pokus. Ne, že ne, možná ty minulý provazy nebo řetězy se mi možná líbily víc, protože teďka se mi nelíbí, jak mě vede vlastně furt Venda a je to takový nezvyk a nelíbí se mi to. No jako minule to bylo takový jako jednodušší, bych řekl asi. Asi jako jo. Tahej, dobrý. Člověk tak. Vlastně musí i jako jít chvilku. Je. Yeah. A v tom smyslu, prostě že si nemůžete tady, jak to říct, zastavit a čekat, protože Václav hned někam jde. Chvilku počkej, doprčit, snad povídám, ne? Ježišmarja. No, teď nevím myšlenku, co jsem chtěla říct, jo, díky. Tak no, pojď. Dobrý. Tak ale jdi už. Ale ježišmarja, tobě to trvá, chápeš co? Ty se tam zase zastavíš a jenom čumíš. No a co? A pak, když se tak vezme, skáče bez rozmyšlení, musíme skákat na spolu, chápeš to? No, tak odpočítej to. Tak 3, 2, 1. Teď. Ty vole. Mně to nešlo, já jsem skočila, nešlo to, chápete to? Podle mě jsi neskočila asi nějak do stromu nebo něco takový, jo? Tak já to mám vědět, proč tam ty stromy vůbec jsou? No aby ti to samozřejmě znepříjemnili, že jo? Ty tam vůbec jako nemají být, že jo? Teoreticky my se nedostaneme dál. Mě jebne dneska, dobré, jdem dál, jdu zkusit ještě. Na potřetí to zkusíme, jo? Na potřetí a pak už ne. Prosím, cože? Proč mi to nevím, jaký skočilo dolů? Ižmác, ta hra je divná. Přesně a tohle se mi stalo, jo? A nebyla to moje chyba, jo? Nebyla to moje chyba. Ale chápu, Václav zase vidí, že to je moje chyba. Ne. Proč zase najednou skáčíš z druhé strany? No. Ježišmarja. Ne, bože ne. Dobře, tak jo. Tak. Dneska, já si myslím, že dneska pro nás absolutně nejsou hry pro dva. Kde si máme pomáhat, jo? Dneska jako se nakonec na to není den. Já jdu sem radši, jo, ale vlastně, že to bude v obráceně. Vidíte úplně jedno.
A jak se to tady ovládá? Ty jsi taky Yoda, ty si najednou vyměníš vole místa, když já nevím, co mám mačkat. Pardon. Václav zase, já nevím, čím myslí, jo. Vemenem. Vemenem. Tak ale důležíš, zase se tam zastavila. A díky, já jsem nahoře už nad tebou. Ale houby, předtím jsi tam nebyl. Vole, ten Roblox je jeblej, ty, no to mi to... Vole, ty co se pustil, já to nechápu. Já nevstávám, tak pojď, jdem. No, ježišmarad. Tady ten čevřík je nějaký divnej. Tak pojďme spolu. Dobře, myslíš si... takhle dál. Nevím, dobře, asi to tak má bejt. Jsme retardní, ale proč chodíme furt do těch jiných stranách, když můžeme zase... No, protože to tam je prostě daný. Bože, no dobře, tak znova, jo. Chápeš ale to, proč by tam jinak ten druhý dělali? Ale tak běž první. Dobře. Teďko choď ty první, jo? No já, chápeš to, chápeš to, ono se tam zaseklo. Jdem první, jdu první a vždycky co se zastavím, Vašek, co dělá, vždycky hned jde. Máš divnou hlavu, asi já nevím. To dělají ty culíky. Nebo vás to nemusí skákat. Ne, prostě divná hlava. Nic víc k tomu neřeknu. Rozhodně ne, teďka se tady válíš. Tak ale jděte, holky. Je. Vážně, podle mě dál se za první nedostaneme. Jdeme ještě jednou vendo. Já ale už fakt nevím, ty vole, my jsme v životě takhle snad... Hůř jsme na tom nebyli. Ne. Tohle je fakt asi nejhorší spolupráce, co jsme kdy zatím udělali. Chápete to, že i takový ty lana, jak jsme měli... WTF? Chápali jste to, teďka jsme měli jaký speedena. Mně přišlo, že jsi mě kopala do hlavy. A vždyť já byla před tebou. Já jsem byl nad tebou. Ne, já byla nad tebou. Já jsem viděl zase sám sebe, že jsem byl nad tebou. Máš důkaz? Ticho. Pamatujete takový to lano, jak jsme, jak se to natahuje, roztahuje, chvilku počkáš, doprčit, zase mluvím. Tak to bylo snad i jednodušší, než je tohleto. No, to určitě. Tady tohleto, jak to je prostě napevno a jako nic to, tak to se mi jako nelíbí. A jo, tak jo, asi předtím jsem skočila do toho. Tak pojď. Tak, 3, 2, 1. Teď. Dobrý. Ne, počkej. Ne. Počkej. Tak. Mě to může zabíjet? Nikdy to nezabilo, ne? No to ne, ale je to divný, že mi to přeseklo hlavu, ne? Teď. Proč nám to, proč nám to nezničí ten řetěz? To nedává to logiku, že? Jdeme. Dobrý, to zvládnu. Ty jo, my jsme dál. Jsme stali dál. Čekám, kdy umřem. Pushbox? Prosím, že je tady checkpoint. Co je ten pushbox? Nevím, tak to pušnem. Ty seš blbá, dík na to máme skočit. Ježíš, a co teď máme dělat? Použijem hlavu, no proč celé to je malý. Počkej, ne, tohle to použijem, tu desku, pojď sem. Aha, to nejde. Já se s tebe zblázním. Tak jsou blbci. Tu tam měla být nějaká to. Nedá se to zresetovat. Vyskoč, ne, to asi nevyskočíš tady na to nahoru, nebo jo? Já si myslím, že se to dá... Jo, ale to vyskočím. Nám nepomůže, tyhle tam nevyskočíš. Chápete to teďka? Já si myslím, že teďka mi lítají jako, nevím, prostě něco, ale nemají tam dávat to pushbox. Já jsem myslela, že to máme schodit a že se nám něco to. Co já teď? Jako nevím, no co teďka jako bude dělat. Ale když se tak vezme, my jsme ho vlastně zničili všem ostatním, který tam jdou. No vlastně jo, no. Tyhle, co jsme s tím provedli, no to je super, no. Oho, počkej, možná bychom ha, to vzhledali. Ha, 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 pojď. Keci. Stačí jenom jeden, aby se tam dostal, že jo? Jo. Dobrý. Step on the button to let your teammate through. Drtíš mi hlavu! Proč na to neskočíš? Já na tom stál celou dobu. Aha, to je červenej. Jo, aha, protože to je červený, chápeš? Aha. Budu doufat, že jsme to tak měli udělat. Ježišmena, můžeš se zvednout? Ne. Dobrý. Teďka musíme skákat velice pomalu. Dobrý. Dobrá už. Dobrý! Neměl by tady být už někde třeba checkpoint nebo tak? Ne, ještě ne. By celkem by se hodil. Ale co si budem, už to celkem daleko. Všimni si, tentokrát tady nejsou metry. No právě! Co když to vůbec žádný checkpoint nemá? No, tak to jsme v řiti.
No to rozhodně, protože teďka když umřem, tak si myslím, že už jako dál nejdeme. Jakože chápeme se, že už na to nemáme nervy. No to asi ne, no. Rozhodně ne, rozhodně ne. A možná ta... Já jsem přitáhnul teď tebe. Ježiš, Maria. Přitahávání je velice debilní věc. Tak, velice debilní věc. To vůbec neměli dělat. Běž první. Vyber si cestu. Ne, dobrý. Okej. Okay. To je jednodušší, chápeš, že půjdeme tudy spolu. Proč lezeš na to, bys přeskočil? Nevadí, jsem chtěl na krabici. To byl spíš nějaký barel. Tak, Maki, prosím. Teď už to dělat nebudu. A na moji hlavu. No vždyť jo. A zase tě vytáhnu. Dobrý. Dobrý, zvedni se hlavně, ježišmarja. Tamhle by mohl být checkpoint. Jo, to by mohl být. Tak běž. Je. Ty fo... Tak, hele. Je. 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 To jsou nervy. Ty vogo. Ne. Maki. Maki. To nevadí, to nevadí. Ono, já jsem čekala, že ti to zabije, že ono ti to jenom popostrčí. Takže to je jako naštěstí v pohodě. Ty kráso. Tak pojď, ještě pojď zkusit moji hlavu ještě jednou. Prostě já nemám kryploidní hlavu, ti říkám. Ty jenom neumíš skákat. I když vlastně ty jsi možná menší postava, že ono, tak nic, tak já jdu. No právě, já jsem Brňous. Ty seš gigant. Já tam vyskočím bez problému. Ty seš hold gigant, no. Jo, to vidím. Tak se zvedni. To je ještě takový debilní, že vlastně vy musíte jakoby jít, aby jak ho přitaháváte, tak vás to jako tlačí tou jeho vahou dolů. Ty vogu, už jsem myslela, že jsem spadl. Myslím, že řekneš, že tou jeho hlavou ho to tlačí. Mendo, hop. Je. Tak nic. Počkej. No, to už mě nevytáhneš, ti říkám. To jsi říkala jako teď, jo? Vidíš, jak jsem to zvládl? Hovno, tak pojď. Je. Ale po... Tahej, tahej, tahej. Jo. Já už jsem spadla taky. Ah. Okej. Okay. Tady to končíme, nevím, kde byl konec, je možný, že třeba za tímhletím konec nebyl. Proč tam sakra neukazovali nějakou linku, že jsme třeba tady a tamhle a tady a chápáme se? Protože jsme byli jako fakt daleko. Debilita, to nehrajte, protože u toho budete mít hrozný nervy a myslím si, že vám to za to nestojí. Já doufám, že se vám to líbilo, že my jsme se tady akorát naštvali. Nechci už nic takového podobného hrát, takže tak. Mějte se hezky a čus. Čus.